Poslední roky mám ze světa anime trochu smíšené pocity. Buď sleduju už posté to samé pod jiným názvem, nebo narazím na úplný bizár. Třeba o týpkovi, co se zreinkarnuje jako automat na pití. Když už konečně něco vypadá slibně, tak je to většinou jen další přehypované zklamání. Nebo pokračování série, kterou známe už roky. Proto když jsem narazil na To Be Hero X, byl jsem zvědavý. Anime čínské produkce a k tomu další 3D anime. V hlavě mi okamžitě problekala vzpomínka na Berserka 2016. Noční můra animace, která by se měla promítat jako mučící technika. Ale musím uznat, že jsem byl velmi mile překvapený. To Be Hero X má všechno, co by podle mě mělo moderní anime zkusit dělat častěji. Hledat nové způsoby vyprávění a nebát se trochu riskovat. A co je na tom nejdůležitější, zatím mu to vychází. Chci se s vámi podělit o to, co mě na téhle sérii zaujalo, jak mě překvapila a proč si myslím, že stojí za váš čas. A proč byste mu měli dát šanci. V první epizodě sledujeme život mladého reportéra Lin Lina, který je hned za svůj Tanjiro-like přístup vyhozen ze své práce. Není náhoda, že ho v japonštině dabuje ten samý dabér. Lin se rozhodne udělat to, po čem touží každá průměrná 12. Postaví se na roh budovy a hodlá spáchat nežití. Ale tu najednou se objeví hrdina, který ho jistě jde zachránit. Typická americká scéna, kdy Superman zachrání někoho od jisté sebevraždy. Akorát jste zapomněli na malý detail. Tohle anime pochází z Číny. Takže hrdina Nice kolem něj projde, zapózuje a názorně mu předvede, jak na to. Na místo dorazí i hned jeho manažerka a díky vizuální podobnosti s hrdinou Nicem je len vzat jako svědek a následně doslova dosazen na jeho místo. A to doslovně. Stává se novým hrdinou Nicem. A tady poprvé naplno poznáváme, jak vlastně svět To Be Hero X funguje. V tomhle světě se nepřidělují schopnosti podle toho, jak moc daný hrdina trénoval, nebo kolik traumat stihl zažít či způsobit. Ale naopak, podle toho, co si o tobě myslí ostatní. Říká se tomu trust value. Čím víc lidí v tebe věří, tím silnější jsi. Ale nejen na síle záleží. Klíčové je i to, jak lidé věří, že své schopnosti používáš a proč. Pokud si lidé myslí, že někoho chráníš, dostaneš schopnost chránit. Ale pokud si lidé myslí, že nikdy necouváš, pak se fyzicky nebudeš moct vrátit zpět. Tohle všechno výborně vystihuje postava Fermana. Bývalý hasič, který jednoho dne zachránil malou holčičku před padajícími sutinami, tím, že se postavil mezi ní a trosky. Lidé si ho od té doby pamatují jako toho, kdo vždy stojí pevně proti zlu. Jako to doslovně. A tato představa jeho fanoušků ho plně změnila. Od té doby se nedokáže pokrčit, nemůže si zajít na záchod, sednout či kleknout. Hrdinství má v tomhle světě konkrétní následky. A právě v tomhle spočívá síla i prokletí trust value. Není to jen o schopnostech, je to o tom, jak ti lidé vnímají, co si o tobě myslí a taktéž k čemu věří, že tvá schopnost slouží. A někdy může ta víra udělat z hrdiny někoho, kdo ztrácí kontrolu nad vlastním tělem. A ano, trust value není jediná forma moci. Existuje ještě fear, která čerpá sílu z obav a strachu. No shit Sherlock. Ale ta je spojená se zcela jiným přístupem. A se Spotlight organizací, která je konkurencí hrdinů. Avšak tu nebudu kvůli spoilerům rozebírat. OK, ale proč To Be Hero X vlastně stojí za váš čas? Jeden krásný den jsem jako každý průměrný teenager scrolloval shortama. A mezi klenoty jako Jak utopit rybu nebo Tung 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 Sahur versus Brr Brr Patapim jsem narazil na něco, co mě docela zaujalo. Byla to upoutávka na To Be Hero X. Normálně, když se řekne CGI a anime, mám z toho husinu. Všichni víme, jak dopadl Berserk. Jedno Fko do komentářů pro Berserka. A nebo třeba tady tohle. Do nedávna jsem netušil, že potřebuju savo do očí. Toto totiž není fanmade, ani žádný meme. To je reálná scéna z anime. A dodnes mě budí ve 3 ráno. Ale To Be Hero X mě zaujalo kvalitou 3D animace. A upřímně, hned mě to chytlo, i kvůli konceptu změny animace. Kor, když ta kvalita fakt připomíná Arcane nebo Spider-Verse. Koncept samotné kompletní změny animace v anime pro mě byla novinka. Rozhodně mě ten koncept zaujal, takže jsem vzal do ruky svůj plně nabitý kalendář
a horko těžko tam vštěpil to To Be Hero X. Po pár epizodách jsem si ale všiml takové zvláštnosti. Ukážu vám jeden klip a zkuste mi říct, jestli si něčeho všimnete. This is just another puzzle. You've thrown worse at me, Miss J. OK, nevšimli, dobře, tak jinak. Zkusíme druhý klip. How fans of ESOL respond to each hero's performance. Už si toho všiml. Let's go. Tak pokračujeme. Při každé změně animace v pozadí slyšíme lusknutí prstů. A to je právě práce současného hrdiny X. Studio Aniplex a Bilibili se tak povedlo něco, co se často nevydaří. A to spojit marketingový tah i s příběhem. Změna animace má lórový význam a zatím to působí jako dost uspokojivá symbolika. Ale kdo je hrdina X a proč je tak důležitý? Titul X je symbol vrcholu. Hrdina s tímto titulem je brán jako nejmocnější a nejpopulárnější hrdina. Například být to Jujutsu Kaisen, tak by hrdina X byl Gojo. Ale jak se jeden takovým hrdinou vlastně stane? Každý rok se koná turnaj o tento titul, kdy pro zapojení se člověk musí stát členem top 10 hrdinů. A přesně to je důvod, proč toto anime nemá jednu ani dvě hlavní postavy. Má jich rovnou 10. To Be Hero X je vyprávěno jako šachovnice, kdy hrdina X je král a zbytek postav jsou figurky na šachovnici. Tenhle koncept mi něco připomíná. No jo, jak jinak. Královská figura je snad v každém moderním anime tohoto žánru. Nejrelevantnější v této chvíli je solo Aura Farming, teda samozvyše. Myslím teda samozřejmě solo leveling. Nevím jak vás, ale mě nebaví sledovat šachy s jednou figurkou. Se solo levelingem mám spoustu problémů a podle mě to je podprůměrné anime. Avšak ho lidi hypujou do nebes a proto si ho vezmu jako příklad. Pokud se vám solo leveling líbí, good for you, jo. Já jenom jakože, já ho nemusím. To, že vy ho máte rádi, úplně v pohodě. Můj problém s moderním anime je převážně charakter underdevelopment, neboli emocionální vývoj postav. Schválně si stopněte video a popřemýšlejte, jak a proč se Jinwoo a vedlejší postavy solo levelingu emocionálně posunuli. Hotovo? Protože já si nepamatuju ani na jeden příklad. Většina z vás si nebude pamatovat ani 3 jména postav krom Jinwooa či jeho armády stínů. Nemluvně o tom, že postavy byly tak nevýrazné, že jsem čekal, kdy je série bezmilostně pozabíjí. Doslova i Boruto má více charakter developmentu než všechny postavy solo levelingu dohromady. A nejde zde jen o solo leveling. Anime jako The Eminence in the Shadow nebo Classroom of the Elite mají ten stejný problém. Když však otočíme minci a podíváme se na anime, které mají dobrý charakter development, tak si mnoho z vás vzpomene na hromadu vedlejších postav. Řeč je o anime jako je Naruto, ReZero, One Piece, Attack on Titan nebo i anime jako Bunny Girl Senpai. No a jaký v nich je právě ten rozdíl? Oproti první straně mince se ta druhá stará o své postavy. Vedlejší postavy neslouží jako schůdky pro tu hlavní a nejsou tak pouze zbytnou konzumací kyslíku hlavního hrdiny. Schválně jsem zmínil i kratší anime jiného žánru, kde jde vidět, že i pár epizod stačí k tomu, abyste měli rádi a zajímali se i o vedlejší postavy. Jo, ono to není těžký. Uč se solo levelingu. Jestli jste si nevšimli, jo, tak já fakt moc rád tady budu solo levelingu. Jak jsem již zmínil, šachovnice bez figurek je zkrátka nudná a v tom To Be Hero X exceluje. Soustředí se na každou postavu a žádná nepůsobí zbytečně či nudně. Postavy působí reálně, jsou empatické a mají své plusy i mínusy. Každá postava má nějaký cíl, ambice či sny, kterých chce dosáhnout. A aktivně se k ním snaží dostat. Což nás vrací zpátky k současnému hrdinovi X. Ten, byť je prezentován jako královská figura, na této šachovnici slouží především jako někdo, kdo zbytek postav vede dál. Podobně jako již zmíněný Gojo. Byť se jedná o nejsilnější postavu z toho, co zatím o něm víme, drží si svůj odstup. Jeho příběh je vypravěn skrz záhady a tajemno. Přesně to dělá To Be Hero X v mých očích tak zajímavé. Není zde jeden hrdina, který by všechno vyřešil sám, bez jakékoliv námahy. Ale sledujeme a rozplétáme jednu velkou pavučinu záhad. Co se týče samotných hlavních postav,
Příběh začíná přítomností a poté se vracíme spolu s E-Soulem do minulosti, kdy na sebe postavy začínají hlouběji navazovat. Jedná se o marketingový tah kvůli 3D animaci Lin-Linova a E-Soulova arku. Od 8. epizody se anime drží pouze 2D animace, avšak je potvrzeno, že se 3D animace vrátí. Bohužel kvalitní 3D animace je drahá a tudíž si ji To Be Hero X šetří pro druhou sérii s větším rozpočtem. To Be Hero X má ale stále jedno netradiční eso v rukávu, protože o výsledku druhé sezóny rozhodujete právě vy. Do konce vysílání tohoto anime je na stránkách Bilibili hlasování fanoušků o jejich nejoblíbenějším hrdinovi. Výsledky ovlivní druhou sérii v tom, kdo bude mít kolik trust value. Doufám, že jsem vás přesvědčil, abyste To Be Hero X dali alespoň šanci. Až budou všechny epizody venku, udělám ještě jedno video. Bude to recenze a spoiler talk o celé sérii. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit dole pod videem. A pokud vás má tvorba baví, budu rád za odběr či zvoneček. A uvidíme se zase u dalšího videa. A do té doby se mějte krásně, mějte se rádi a peace out.